Můžeme přistoupit k hlasování? Jo, můžeme. Jo? Takže protinávrh zní zastupitelstvo města ukládá radě města pořídit alternativní studii autobusového nádraží s těmito parametry. Za A zůstává zachována dispozice nádraží se třemi odjezdovými stáními, za B druhé nástupiště se prodlouží o 2 až 3 metry směrem do parku, aby nástupní hrany umožnily odbavení současně dvou autobusů. Za C studie prověří možnost zastřešení nástupišť, podobně jako v Tišnově. Za D studie prověří možnost alternativního umístění parkovišť pro 50 osobních automobilů v prostorách nákladové části nádraží. Je to správně, Miloši? Ano. Takže pojďme hlasovat, kdo je pro. Kdo je proti? A kdo se zdržel? Tak pro zápis, kudy je to lepší? Od pana Vlčka začít? Nemusím. Já to říkám kvůli kamerám, takže pro byl pan Kotek, pan Poledňák, proti Sukalovský, Brabec, Ambroš, Peřina, Holman a zdrželi se ostatní přítomní. Takže tento návrh neprošel a pojďme prosím hlasovat o původně předloženém návrhu pod bodem 11, který zní: Zastupitelstvo města schvaluje realizaci investiční akce dopravní terminál Kuřim ve výši 60 milionů Kč. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Takže pro jsou všichni přítomní s výjimkou pana Kotka, paní Mackové a pana Poledňáka, kteří se zdrželi. Tak tento návrh prošel. Pod bodem 11.1 máme druhý související bod, a to žádost o dotaci. Návrh zní: Zastupitelstvo města schvaluje podání žádosti o dotaci do programu IROP Metropolitní oblast ITI Brno na projekt dopravní terminál Kuřim. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Takže pro jsou všichni přítomní tentokrát s výjimkou pouze pana Kotka, který se zdržel. I tento návrh byl schválen. Pojďme k bodu 12. Poskytnutí dotace z rozpočtu města, střední odborná škola a střední odborné učiliště Kuřim, obnova fasády. Jak asi všichni víme, probíhá obnova fasády Kuřimského zámku, který je ve vlastnictví střední odborné školy a středního odborného učiliště Kuřim, kde má město 15% podíl. Zatím probíhá na části té historické renesanční části, to znamená v jižním křídle. První nějaké výsledky už jsou také vidět. Škola chce postupně pokračovat v obnově fasády, a to postupně na celé budově zámku, a dalším pracem by tedy mělo dojít v letošním roce. Už v loňském roce jsme na tuto činnost, na tuto investici škole dotaci udělili a škola nás tedy žádá znovu, abychom i v letošním roce podpořili tuto investici, a žádá o částku 600 tisíc korun. Součástí materiálu je tady žádost a jsou i fotografie a jsou i výkresy, kterých je patrno, co by se mělo v letošním roce opravit. Z mé strany všechno, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan Hanák. Když jsem si tu žádost četl, tak pořád na mě zase začala vykukovat ta myšlenka, jestli v minulosti nebylo lépe, kdyby si myslí, co by město ten zámek nechali, ale my jsme ho nikdy neměli. Tím, prosím? My jsme ho nikdy neměli. No nicméně máme tam účast a kdybychom ten zámek získali, ale nechci to rozebírat. Spíš já tady vždycky tvrdím, že pokud se týká těch významných staveb v Kuřimi, jako je kulturní dům Sokolovna, fara, kostely, když tam v rámci těch té situace teďka už jsem tak nejsou moc přesvědčené, ale podpořím investice do těchto objektů, ale chci se zeptat, pokud to začne realizací,
máme nějak ošetřený třeba pro ty subjekty, které na tom zámeckém nádvoří chtějí dělat nějaké ty akce, aby ty akce tam mohly probíhat, protože nedokážu si představit, že na nějaké kulturní akci se tam budou diváci proplítat pod lešením a podobně. Já jsem se na tohle to ptal a v letošním roce by nemělo k žádnému omezení těch akcí dojít. To, že bude z vnitřní strany lešení na části zámku, nijak neohrozí konání těch kulturních akcí. Jestli k tomu něco chce dodat ještě pan Brabec? No, já jsem se nepýtal, ale byl jsem ujištěný, že to je takhle. Určitý nebezpečí do budoucna může nastat v tom smyslu, že když tam někde bude nějaké lešení a bude to akce, teď to teda řeknu ošklivě, roková, tak to publikum může posilněno alkoholem mít pocit, že to lešení je jedna z atrakcí, kterou mají využít. Stačí takhle. Pokud nejsou další dotazy, ještě pan Herman, prosím. Já se chci optat, je tady samozřejmě spolupráce s památkovým úřadem, přispívá i na obnovu, je to uvedeno jako památka, nebo je to jenom v podstatě jakoby posouzení tomu úřadu? V návaznosti říkám to, protože jistě i tato instituce má nějaké peníze na obnovu těch památek, takže chci zeptat, jestli i tam bylo požádáno případně o spolupráci. Pokusím se na to odpovědět, doufám, že odpovím správně. Zámek jako takový není památkově chráněn, chráněné jsou některé části zámku a některé prvky, a v současnosti není dotační titul, kterého by bylo možno takovou opravu hradit. Takhle jsem se aspoň na to ptal už někdy v minulém roce. Takže nebylo požádáno zřejmě? Nevím o tom, že by bylo. Řeknu to takhle, nevím o tom, že by bylo, protože ptal jsem se někdy v loni. Tak, pokud není další dotaz, pojďme hlasovat. Návrh na usnesení zní zastupitelstvo města schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace z rozpočtu města Kuřimy se společností Střední odborná škola a Střední odborné učiliště Kuřim Křižkovského na opravu fasády objektu zámek Kuřim ve výši 600 000 korun. Kdo je pro? Všichni přítomní? Ne, pan Holman, prosím, se nevyjádřil. Souhlasí nestačí. A jo, a omlouvám se, kdo je ten třetí nepřítomný? Petr Vondrášek odešel. Aha, Petr, jo, tak děkuji za upozornění. Takže všemi hlasy všech přítomných schválen. Bod 13. Výmaz zástavního práva k obecním bytům. Asi si zase většina z nás vzpomíná, že město Kuřim kdysi jako investor realizovalo bytové jednotky na půdách domů na ulici Bezručova. Bylo to jako součást akce, která se jmenovala Program výstavby nájemních bytů v obci a byla na to dotace ze státního rozpočtu. Součástí podmínek té dotace bylo zřízení zástavního práva, tehdy ještě ve prospěch okresního úřadu Brno-venkov s tím, že po dobu 20 let po dokončení nepřevede obec tyto byty na jiného vlastníka. Vzhledem k tomu, že tato lhůta uplynula, tak by bylo logické a správné požádat o výmaz tohoto zástavního práva a s tím musí vyslovit souhlas zastupitelstvo. Z mé strany vše, prosím, otevírám rozpravu. Pokud se nikdo nehlásí a nikdo nechce navrhnout jiné usnesení, tak návrh na usnesení zní zastupitelstvo města souhlasí s výmazem zástavního práva zřízeného ve prospěch okresního úřadu Brno-venkov bytovým jednotkám číslo 1120/7 a tak dále. A vše tedy je součástí pozemku parcelní číslo 21
37/3 v obci a katastrálním území Kuřim. Kdo je pro? Všichni přítomní, děkuji. 13.1 je další usnesení v tomto bodě. Zastupitelstvo město souhlasí s výmazem zástavního práva zřízeného do prospěchu okresního úřadu Brno-Venkov k bytovým jednotkám, které jsou opět vyjmenovány umístěnými v podkroví bytového domu 1122 až 24 v ulici Bedrčova čtvrť, který je součástí pozemku parcelní číslo 2138/3, opět vše v obci a katastrálním území Kuřim. Kdo je pro? Všichni přítomní. 14 je obecně závazná vyhláška města Kuřimy 1/2018 o nočním klidu. Jedná se o vyhlášku, kterou asi všichni velmi dobře známe a novelizujeme ji proto, že součástí vyhlášky každoročně je aktualizovaný seznam kulturních akcí, které dostávají výjimku z doby nočního klidu. Seznam těch akcí je součástí přímo těla vyhlášky a červenou barvou jsou tam změny. Jsou tam akce nově doplněné a jsou tam nějaké změny termínů. Jinak je ta vyhláška stejná, jako byla v loňském roce. Z mé strany k tomuto bodu zatím vše, opět otevírám rozpravu. Pan Brabec. No, já řeknu zase to, co jsem řekl, že mě přijdou ty hodiny, dokdy je povolený ten noční klid přerušit u těch jednotlivých akcí, dostat sazený na tím, dokdy ve skutečnosti ty akce trvají. Že to je akce, o který vím, že skončí 11, a po 12, jak tam má napsáno do 2.20 a podobně, ale jsem si vědom, že město chce být radši kryto. Kdyby se lidi rozcházeli pomalu, anebo půl hodiny nešel pro tam mělo to spojitivní a tak dál. A druhá věc, protože tam jsou některé akce pořádané námi, tak s tím mám trošičku problémy, protože ona zpravidla ta akce má dva názvy. Jeden název je podle toho, kdo tam hraje, čili že to bude koncert skupiny Chunky Show, a druhý název je, že to je závěrečný koncert kuřimského zámeckého kulturního léta. Takže tam někde bylo takový to, že tam byly vedeny dvě akce, v skutečnosti ne o jednu a podobně, ale myslím si, že jsme to s paní Ondráškovou sladili, aspoň v tom našem případě dohromady. Obecně si stejně myslím, že celá vyhláška je na dvě věci. Děkuji panu Vrbcovi. Já si k tomu dovolím jenom jednu poznámku. Já si myslím, že se tak, jak je ta vyhláška koncipována, i s těmi časy osvědčila v loňském roce. Musím říct, že většinově, nebo snad nevím o jediném problému, který by způsobili přímo pořadatelé tím, že by tu dobu překročili. Pokud došlo k nějakému rušení ročního klidu po akci, to se stát může. Na druhou stranu zase ta vyhláška, vzhledem k tomu, že to víme takto dopředu, umožňuje přijmout nějaká opatření, takže na těch nejrizikovějších akcích tady třeba byly význačně posíleny hlídky policie a řekl bych, že jenom to, že se pohybovali v okolí, působilo velmi preventivně. A poslední, co k tomu chci dodat, je, že byť bych řekl, že není úplně přesně možno říct, kdy ty akce skončí takhle s ročním předstihem, tak to nejdůležitější, aby ti lidé, kteří bydlí v okolí, věděli, že budou rušeni a že je třeba dobré se na tu jednu noc nebo na víkend radši vzdálit a jet někam jinam nebo přespat někde jinde, což bylo i smyslem, proč se takto novela vytvářela a záměrem autorů této novely zákona, z které vycházíme, tak to je naplněno. Takže nechal bych to vše tak, jak to je. Pan Herman? Já ještě k tomu dodám jenom, že v podstatě pro toho pořadatele té akce je to
docela výhoda, protože každý má svoje přátelé a nepřátelé. A při takovéhle akci často docházelo k tomu, že někteří i nepřátelé kontaktovali orgány policie a že je doručen noční klid a podobně. V této chvíli ta policie má vlastně vyhlášku, na kterou se může odvolat a v podstatě samozřejmě, pokud jsou tam nějaké velké nepředložené akce, tak samozřejmě, že musí zasáhnout, ale je to do jisté míry omluva pro ty pořadatele a je to v podstatě do jisté míry jakoby taková částečná jistota, že se nedostanou do nějakých velkých konfliktů. Co si myslíš, že je dobře? Děkuji. Prosím další vstup do debaty. Paní Macková. Já jenom, jestli by šlo u té akce číslo 2 změnit leden na únor. Orelský ples. No, měsíci únoru. Dobře, poprosím do zápisu a do usnesení se změnou. Tak prosím, můžeme hlasovat. Zastupitelstvo města vydává obecně závaznou vyhlášku města Kuřimi číslo 1/2018 o nočním klidu se změnou. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Takže všichni přítomní jsou pro, s výjimkou pana Poledňáka, který se zdržel. Bod číslo 15 je územní studie nadrazené dálniční a silniční sítě v jádrovém území OB 3 metropolitní rozvojové oblasti Brno. Jak asi zase všichni víme, není se v stávajících zásadách územního rozvoje definitivně stanovená trasa některých dopravních staveb, mimo jiné i obchvatu Kuřimi a trasování dálnice D43. Tyto trasy by měly být určeny při první aktualizaci zásad územního rozvoje a podkladem pro tuto aktualizaci by měla být právě územní studie, která nějakým způsobem analyzuje a navrhuje přesnější trasování tady těchto komunikací. Zpracování té územní studie dospělo do nějakého prvního stupně. To je definice variant a jejich kombinací. Z původních zhruba 88, tuším, no, přibližně 90 různých variant a kombinací určuje k dalšímu zpracování, další analýze 16 těchto variant. A tyto varianty budou všechny dále zkoumány, budou posuzovány z pohledu dopravního, z pohledu dopadu na životní prostředí, z pohledu územně plánovacího a tak dále. Z nich by měly potom vzejít nějaké další 3 až 4 varianty, jimiž by se následně zabývalo krajské zastupitelstvo. Schválení té první aktualizace se předpokládá koncem roku 2020 nebo 2021 začátkem roku a jakési ukončení té územní studie formou doporučení tras pro další jednání by mělo být někdy na konci letošního roku. Protože se o této věci tady bavíme často a také často přijímáme nějaká doporučující usnesení pro krajské zastupitele, považoval jsem za vhodné, abychom byli seznámeni s výsledkem té první etapy územní studie. Minulý čtvrtek proběhla prezentace této studie v klubu Kotelna pro zastupitele Kuřimi a zastupitele okolních obcí, kterých se to týká také. Bohužel dorazil kromě mě pouze pan zastupitel Miloš Kotek. Takže ostatní jste tuto prezentaci neviděli.
Já bych byl přesto rád, abychom nějaké doprovodné usnesení k tomuto přijali, ale na druhou stranu asi těžko je možné teď hlasovat o něčem, co předpokládám, že by chtělo nějaké vysvětlení. Takže pokud mi to dovolíte, abych tu prezentaci tady stručně prošel a okomentoval úplně základní záležitosti, v jakém stavu se momentálně ty úvahy zpracovatelů nacházejí. A pak bych byl rád, abychom o tom stanovisku hlasovali, protože je poměrně jednoduché. Doufám, že se mi to povede tady vyrazit. Takže když pominu původní informace o zpracovateli a některých dalších věcech, první obrázek ukazuje širší souvislosti, myslím si, že to není potřeba nějak více komentovat. Je tam ukázána silniční síť podle návrhu TEN-T, čili základní transevropské sítě dálnic. Je tam udělaný výřez, který přibližuje tady blíže 43 nebo dnes 43, která by měla být součástí této základní sítě a to jako komunikace ostatně nebo doprovodná comprehensive anglicky, nikoli jádro a pozná se to bude šířky těch čar, čili bude to součástí TEN-T, ale pouze jako doprovodná komunikace. A tady je v podstatě totéž, čili jsou zde zakreslené stávající dálnice a formou koridorů budoucí předpokládané trasy těch nově stavěných návští měla zajímat hodně 43, 35 a dostavbe dálnice na Vídeň, čili 52. Tady je naznačeno území, které se tou studií řešilo, ono nebylo úplně přesně podrženo, posuzovalo se území větší, tomu se dostaneme. A první prezentace nebo první konkrétní obrázek nám ukazuje stavby, které jsou součástí posuzování a už jsou dnes povoleny. Jsou to ty stavby fialové a proto jeden z nich je obchod. Tuřán, který se teď pozotrhl na ochranném vlastnom letiště, respektive z letové dráhy, a druhý, který postupně spěje k realizaci a zase by nás měl, kterou mohli zajímat hodně, je obchvat Čebína. Tyto stavby tady už se blíží nějakým způsobem realizaci. Dalších několik slajdů nám představí takzvané invariantní prvky. Jsou to stavby, které by bylo možno postavit a zároveň postavit v jakékoliv variantě, či nezáleží na tom, jaké definitivní trasování se nakonec zvolí. Je to především propoj na dálnice D52 a D2 s následným napojením silnice, myslím, že to je silnice na Hodonín.
a je to opět tedy obchvat Tořan a propojka mezi dálnicí D1 a stávající výpadovkou z Brna na Olomouc, Židenickou na dálnici D1. Dále je shoda na technické řešení u dokončení velkého městského okruhu v Brně a zkapacitnění dálnice D2 to musí oddělit na nově zvažovanou propojku na D52 a je shoda na technickém řešení u úprav na Svitavské silnici a to konkrétně na mimoúrovněných křižovatkách a doplňkových stavbách u Podlesy, Pefy a Lipůvky. Opět nezávislé na konkrétním, na konkrétně zvolené variantě. Pak se tady totéž, jsou to trasy, které jsou zhodné ve všech variantách, ale nicméně to odpovídá tomu, co už jsme tady viděli. A dostáváme se k trasám variantním. To jsou tedy různé varianty, jejichž různé kombinace dohromady tvoří asi 80 nebo 90 posuzovaných návrhů, z nich tedy bylo nakonec vybráno 16. Myslím si, že to potřebuje větší komentář, možná s jednou výjimkou. To, co vidíte v levé části od dálnice D1 světle modrou až po dálnici D2, a od D2 tmavě modrou až po křižovatku Hlusinová je jedničce, je prvek, který do toho byl zapásován nově jako požadavek města Brna, ale je to tzv. Brněnský jižní okruh, čili silnice, která by takto spojovala dálnici D2, 52, D1 a umožňovala by jakési rozmělnění té dopravy, která směřuje do Brna už několik kilometrů před Brnem. První část se zabývá úpravami na dálnici D1. Tady zase bych provedl toto různé doprovodné stavby a podchvaty obcí s tím tedy, že je zde navrženo obyvatelovou křižovatku někde mezi Hudicemi a Rohlenkou, která by nahradila tu nevyhovující paní ulici na pojedí u motorského Rohlenka pro nahodnotnou křižovatku. Pak je tady uklačen, tam nic další věci. Teď další zvažované řešení je přestavění té křižovatky, která je na jedničce za Brnem. To znamená křižovatka opět u Rohlenky a k tomu zase jiné různé varianty odpravných staveb. Takže se tím už tak moc nezabývá tady tím, tohleto opravdu řeší zkapacitnění D1, případné nové křižovatky na pojedí, nová napojení na D1, paralelní komunikace a podobně. Tohle dvouku by se tím příliš nezabývá, tak se dostáváme k těm 15, 16 definovaným variantám, které by měly do dalšího posudování. To by značení písmeny D, dálniční a S, nebo silniční varianta D1, představuje, řekl bych, to, co všichni zase dobře známe, čili pracování 40-letky takzvanou německou nebo historickou stopou, včetně napojí na dálnici D1 u Toulouska, jiný obchod Uřiny a jihozápadní spojku. Čili propoj mezi D1 od Trouska a D2 a D52. Varianta D2 je obdobná po Kuřim historická trasa, jižní obchvat Kuřimy a pokračování dále pouze s postolickou brázdou s napojením někde na novou křižovatku mezi Kývalkou a Ostravačicemi a opět jeho západní Anglita. Tady je varianta D3, která je totožná s D1, kde odpadá jeho západní Anglita. Opět D4 totožná s D2 a odpadá jeho západní Anglita. A pak je tady varianta D5, která
kombinuje pevnou optimalizovanou trasu od Kuřimy na sever, severní spojku nebo obchvat Kuřimy a dále trasování na Vyspac. Tedy to je šest dálničních variant, takže ta šestá je optimalizovaná v celé délce, čili od Kuřimy na sever i od Kuřimy na dálnici, kde je jedna zase se severním kvartem a nějaký právě na 40 ulice Kuřimy. Varianty silniční, možná tady ještě vysvětlím, v čem je hlavní rozdíl. Rozdíl je v tom, že ne všude podle těch zjištění, které jsou momentálně k dispozici, bude možné nebo je možné stavět legislativního pohledu dálnice, protože nejsou jednak dostatečné intenzity na to, aby dálnice takzvaně ekonomicky vyšla. A jednak pro obsluhu nějakého území, které je hustotně zastavěno, jsou lepší varianty silniční, protože tam je možné umístěvat křižovatky na kratší vzdálenosti než u dálnice, což je pochopitelně výhodné. A to, že je to silnice, neznamená, že to bude dvoupruhá, tam jsou možné varianty jak ve čtyřpruhu, ve třípruhu i dvoupruhu podle vytíženosti toho daného úseku. Takže varianta S1 je obdobou D1, pouze v srdničním provedení, bez vyhodnávání pandemiky. Varianta S2 je takové vlastní řešení, opět tedy po Kuřimu. Trasa německé, jižní obchvat města, od Kuřimy trasa Boskovickou brázdou. A protože z těch výpočtů vychází, že bude to nějakým způsobem řešit propojení výstav D1, tak jsou tady nějaké úpravy, včetně obchvaty obcí, které by zkapacitněly a upravili a protáhli tu německou dálnici mezi Vyspací a D1 a nějakým způsobem upravili včetně obchvatu propojení silniční na půl silnici druhé, třetí třídy mezi Kuřimy a Vyspací. Část toho provozu by se pak vedla po stávající výstavské radiály. Varianta S3 je kombinací německé dálnice po Kuřim, jižní obchod města a od Kuřimy vedly nové silnice jak na Bystrec a Lutsko, tak na Ostrovačice. Varianta S4 je protožná z předchozí a tady přibývá ten prvek brněnského okruhu propojením tedy od D1 na D2, včetně napojení na D52. Varianta S5 se liší od S4 pouze tady doprovodnými některými stavbami a způsobem, jak by se řešila ta situace na D1, či různými křižovatkami na D1. Varianta S6 platí totéž, opět jiné řešení na D1, S7 totéž a varianta S8 přibývá k tomu severnímu ramenu brněnského polovku, což je ramenu jižní od D2 na D1, Krusinovu, Volosavskova a dalších obcí. Pak je zde popsána ještě nějaká varianta minimalistická, která by se dala teoreticky realizovat velmi rychle a postupně by mělo dojít k opravám mezi Svitávkou a Čebínem, kde by to byla německá trasa, dál je to dělížní obchvat Kuřimy, kapacitně je úseku Česká Pípůvka, přehradní radiála by byla nasplozená Kuřim přes Jinakšelice a Lotovice, upravenou trasou a určitě by se trasa staré dálnice z Vystace na D1. Tady je tím bude další postup, čili do konce tohoto roku bude první etapa odevzdána, bude se zpracovat druhá etapa, kde už tedy byly vybrané varianty, které budou projít podrobnějším hodnocením a dál by pak pokračovala aktualizace zásad územního rozvoje.
Nepředpokládá se, že by do toho posuzování aktualizace šel jenom jeden jediný návrh, protože zřejmě podmínkám vyhoví více návrhů, takže do jednání o budoucím aktualizaci půjde více návrhů a to rozhodnutí dále bude spíše politické než odborné. Takže prosím vaše dotazy. Pan Kotek. Já s těmi návrhy na usnesení souhlasím plně, jen bych možná doporučoval je přehodit, zdá se mi, že lépe zní, když napřed řekneme, co chceme a potom, co nechceme, ale nechávám to tedy na tobě jako předkladatel. Potom bych si zase postesl, že se domnívám, že je škoda, že to nebylo projednáno v té dopravní komisi, troufám si to vědět, že by ta dopravní komise to s největší pravděpodobností podpořila tak ty návrhy na usnesení. A pak bych ještě se chtěl zeptat, jestli je známo, jak se k tomu, já vím, že to asi není známo, protože to musí projít usnesení zastupitelstva, ale jaká jsou stanoviska těch okolních obcí, nebo jestli by je bylo možné získat. Mě by to třeba zajímalo, aspoň toho kuřimského regionu a těch přilehlých částí Tišnovského regionu, včetně Tišnova. Řekno to asi takhle, lhůta na to vyjádření je do konce února. Zastupitelé a starostové z Čebína, Moravských knih, Skučic a Píkyšky na té prezentaci byli. Řekl bych, že ne úplně jsou nadšení z toho, že by být třeba jenom jednou části šlamová komunikace na Vysušku a Ostrovačice, ale dál se tím budou nějakým způsobem zabývat a zřejmě se k tomu nějakým způsobem vyjádří. Pro mě je důležité, aby to, když už by se měla vést část té trasy na Vytýšku, tak nešlo o jedinou trasu a pak je pro ně důležitá pochopitelně etapizace, aby to nebylo tak, že se postaví nejprve vyskovická varianta a pak už nikdy nic. Takže definitivní rozhodnutí je na jejich zastupitelstvech a zatím ohlas nemám, nevím, jaká budou konečná jejich vyjádření, ale pochopitelně trvají na tom, aby to byla varianta německá z Kuřimy na D1 v Polsku, aby se nestavělo pokud možno vůbec směrem na Bílý potok a Ostrovačice. Jenom jestli bylo by možné třeba, pokud se dostanete k těm usnesením, tak je nebo já nevím, jestli o to někdo ještě by jiný měl zájem, ale abychom se k tím dostali, takže by to bylo tak nějak já v dokumentu. Já to nevidím. Jednak to určitě dostane krajské zastupitelstvo a jednak, když se s nimi domluvíme, tak nám to pošlo. Ten byl problém nevidím. Tak prosím, další dotazy, pan Herman. Já samozřejmě souhlasím s navrženýma usneseníma, ale napadá mě jako občana města taková otázka, kterou si pokládám. Objednatel Jihomoravský kraj, zhotovitel Knese Pinčel, architekti SRO. Tato firma dělala i pro město Kuřim územní plán. A teď si kladu otázku, je to pro nás jako pro město výhoda nebo nevýhoda? Chtěl bych, jestli někdo dokáže alespoň odhadnout, aby mi odpověděl. Jestli můžu, já si dovolím na tuhle otázku z politických důvodů neodpovědět. Dobře, já totiž také tápám. Já netápu, ale vím, že se na to odpovědět nemá. Až skončí zastupitelstvo, tak klidně řeknu. To je otázka, kterou si kladu veřejně zcela jasně. Já to přihodím tady zpět, jestli už někdo nemá dotaz k tomu, co je tady. Kdyby to mohlo být ne. A ještě bylo, že necháš otočit to usnesení a říct nejdřív, co chceme. Ne,
Mně by se to tak asi líbilo víc, ale netrvám na tom nějak silně. Já bych spíš jako řekl, tohle to opravdu nechceme, o těch ostatních jsme ochotni se bavit tímhle způsobem. Jo? Nechal bych to takhle, jestli to není naprosto zásadní problém. Takže pokud nejsou další dotazy nebo jiný návrh ještě, pan Poledňák, technická. Já ohlašuji možnou podjatost. Prosím? Že ohlašuji možnou podjatost a nebudu hlasovat. Já mám pozemky v ochranném pásmu jedné té trasy. To nevím, jestli je důvod pro podjatost, ale beru to na vědomí. Dobře. Takže pojďme hlasovat. Nehlasuje pan Poledňák. Prosím, kdo je pro předložený návrh? Já jsem ho ještě nepřečetl, čili zastupitelstvo města důrazně nesouhlasí s dalším posuzováním takových variant nadřazené dálniční a silniční sítě v jádrovém území OB3 metropolitní rozvojové oblasti Brno, které umožní trasování této sítě v tzv. Optimalizované variantě MŽP a nebo tzv. Severní spojkou u Kuřimi, tedy varianty D2, D4, D5, S2 a S9.3. Zastupitelstvo města Kuřimi doporučuje k dalšímu prověření varianty D1, D3, S1, S3, S4, S5, S6, S7 a S8. Takže prosím, pojďme hlasovat, kdo je pro. Takže všichni a pan Poledňák nehlasuje. Děkuji. Bod 16 je zápis finančního výboru. Předkládá předseda výboru pan Burkhardt. Máte slovo. A děkuji za slovo, ale víc bych tomu se nevyjadřoval. Finanční výbor tentokrát nebyl usnášení schopný, čili probrali jsme návrh rozpočtu, tak jak byl schválen. Nic zásadního jsme tam dále probírali. Dobře, děkuji panu Burkhardtovi, otevírám rozpravu. Pokud někdo má něco, nemá-li, tak vezmeme na vědomý zápis. Takže návrh na usnesení zní, zastupitelstvo města bere na vědomý zápis ze zasedání finančního výboru ZM Kuřimi ze dne 17. ledna 2018. Kdo je pro? Přítomní. Děkuji. Bod 17 je aktualizace zřizovací listiny Centra sociálních služeb Kuřim. Je potřeba zřizovací listinu rozhodnutím zastupitelstva aktualizovat z toho důvodu, že od zřizovatele, čili od města Kuřim, Centrum sociálních služeb Kuřim příspěvková organizace přebírá nějaký majetek, a to konkrétně výtah, což se musí projevit v zakládat nebo ve zřizovací listině. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nehlásí-li se nikdo, návrh na usnesení je zastupitelstvo města schvaluje dodatek číslo 3 zřizovací listiny Centra sociálních služeb Kuřim, zahradní s účinností od 1.2.2018. Kdo je pro? Všichni přítomní, děkuji. Bod 18 je atletická dráha a sektory pro atletiku, včetně odvodnění sportovního areálu, navýšení investiční akce. Předkládá pan místostarosta Lema a má slovo. Ten projekt na první pohled vypadá, že na to, že se dělá atletický stadion, pár sektorů, nějaká dráha, tak je, že je poměrně nákladný, ale to podstatné v té ceně právě dělá to odvodnění, a které se netýká zdaleka jen toho vlastního atletického stadionu a netýká se ani pouze té části horní, kde se staví hala, zimní stadion, sportovní areál i jak si s hotelem, čili v té horní části ta horní část se dotýká toho hřešeného území částečně, podstatně se toho dotýká atletický stadion, ale také se toho dotýká vše, co tam doposavat stálo, to znamená celý ten fotbalový stadion, i ta tribuna, říkáme i pořád tribuna, když jsou to prostě šatny, protože tohle všechno bylo odváděno způsobem, který není správný a musíme všechno podřídit podmínkám stavebního řízení, takže projektujeme odvodnění celého areálu, nejen tedy atletického stadionu,
a celá ta věc souvisí i s prostupy přes cizí pozemky a vůbec není jednoduchá. V tuhle chvíli tedy potřebujeme řádově 700 tisíc, včetně DPH na to, abychom dokončili všechno, co je potřeba, a bude-li nám přáno v tom majetkoprávním vyjednávání, tak bychom se mohli opravdu dostat i do fáze, že letos bychom třeba požádali o dotaci a realizaci, přiblížili se tak realizaci celého toho záměru. Ale to teď nebudu předjímat, v danou chvíli jde nám skutečně o to dofinancovat projekt, včetně toho odvodnění. Děkuji panu Holmánovi, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud se nikdo nehlásí a nemá jiný návrh na usnesení, tak návrh na usnesení, o které budeme hlasovat, zní: zastupitelstvo města souhlasí s navýšením celkových nákladů na pořízení projektové dokumentace investiční akce Atletická dráha a sektory pro atletiku, sportovní areál, projekt na 700 tisíc korun, včetně DPH. Kdo je pro? Takže všichni přítomní, děkuji. Bod 19. Stavební úpravy budovy bývalé mateřské školy na ulici Otevřená, třetí etapa pořízení projektové dokumentace. Opět předkládá pan místostarosta. Tady je cílem připravit tu budovu bývalé mateřské školky, čili toho objektu nad domem dětí a mládeže. Toho objektu, ve kterém dneska je dočasně umístěná mateřská škola, a vše je stavebně přizpůsobeno tomu, aby tam ty děti mohly fungovat v souladu s hygienickými normami i v souladu s jejich potřebami. Teď bude to potřeba zase přeladit na děti základní školy a chceme využít toho potenciálu té budovy, abychom tam zbudovali nebo projektovali v této fázi 4 třídy, které mohou sloužit jako třídy kmenové, odborné, případně i jako školní družina. Byť je zřejmé, že nebudou, co se počtu žáků, kteří do nich mohou chodit, jako plně kapacitní, tam to bude limitováno počtem žáků asi 24 na třídu, ale i tak jsou to prostě prostory, které v nějaké vzdálenější perspektivě ta jungmanka bude prostě potřebovat. A když mluvím o vzdálenější perspektivě, tak samozřejmě ukazuju směrem k Záhoří a k nějaké zástavbě, která tam v nějakém horizontu třeba 5-10 let přeci jen vyroste, a pak ty děti musíme někam dostat. Čili jeden z těch kroků, který plánujeme, je i uspůsobení toho objektu Otevřené tak, aby byl co nejkapacitnější pro odborné učebny. Dalším z těch kroků jsou třeba nástavba té přístavby, kterou jsme tam dělali, s čím jsme od začátku počítali, že dalších 8 tříd bychom později, až to bude potřeba, ještě přistavěli nad to. Ale to bude, říkám, až to bude potřeba. Pokud je to vše, děkuji panu místostarostovi a prosím, otevírám rozpravu. Pokud nikdo nemá nic a nemá ani jiný návrh na hlasování, tak budeme hlasovat o návrhu zastupitelstva města schvaluje pořízení projektové dokumentace investiční akce stavební úpravy budovy bývalé MŠ na ulici Otevřená, třetí etapa, s celkovými náklady 300 tisíc korun, včetně DPH. Kdo je pro? Všichni přítomní, děkuji. Bod 20. Město Kuřim, základní škola Kuřim, vybudování nových výukových kapacit, třetí etapa, navýšení nákladů na investiční akci. Opět předkládá pan místostarosta Holman, takže má slovo. Ale akce mi radost nedělá, považuji za nejméně efektivně vynaložené prostředky města na to zlepšování situace ve školství, ale bohužel to prostě jinak nejde, jsme víceméně nuceni celou řadou okolností se rozhodnout buď vynaložené prostředky hodit za hlavu, vykašlat se na to a řešit tu budoucnost, až ta budoucnost nastane, anebo teď investovat hodně do toho všeho, co se jednak musí a jednak bude potřeba, až řekněme, až bude Záhoří, až budeme zvyšovat kapacitu jídelny, kuchyně, a to rozhodně není v nejbližší době.
Na druhou stranu tomu prostoru i té škole, i tomu prostoru okolo, tohle řešení určitě prospěje, je velmi drahé a dotace na něj, respektive výše té dotace, je velmi nejistá. Rozhodně nepředpokládáme, že se dostaneme až na tak komfortní procento dotační, jako bylo v té etapě, kdy jsme přistavovali tu školu, a je dost možné, že ty prostředky, které na tu dotaci dostaneme, dostaneme jenom v té výši, která odpovídá již přislíbené míře, o které v materiálu řeč, a že nedostaneme na to navýšení. Ale i tak tento materiál předkládám a tenhle návrh dávám, protože asi o 1% bod u mě převážily ty pozitiva nad těmi negativy. Děkuji panu místostarostovi, otevírám rozpravu bodu 20. Pokud se nikdo nehlásí a není ani jiný návrh na usnesení, budeme hlasovat o návrhu zastupitelstva města Souhlasy s navýšením celkových nákladů investiční akce město Kuřim za Šukuřim vybudování nových výukových kapacit třetí etapa na 64 milionů 100 tisíc korun, včetně DPH. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Přítomní všichni jsou pro, pouze pan Peřina se zdržel, takže návrh byl schválen. Bod 21. Wellness Kuřim, dětské brouzdaliště na letním poupališti. Opět předkládá pan místostarosta. Zároveň tedy předpokládá, že to bude schváleno. No a to, co schvalujeme, na co to potřebujeme, to je vlastně přeložka vysoké napětí, kterou uděláme a bude mít do budoucna zcela jistě význam v tom letním areálu ze dvou důvodů. Jedním je, že plánujeme jeho vylepšení, a na chvíli na něj nemáme dostatek prostředků, ale plánovat můžeme. A ta přeložka s tím vylepšením souvisí. Došlo by jednak s jakémusi sjednocení těch bazénových soustav, co tam jsou, byly by nějakým přirozenějším lepším uspořádání a zároveň by se tam vytvořil prostor pod tou terasou, která je dneska využívána pro restauraci, aby byla zastavěna, aby byla i mírně rozšířena a vznikla tam nějaká zóna saunový svět, říkejme tomu, nebo něco podobného, co dodá novou šťávu celému tomu areálu a zřejmě je to schopno se ekonomicky rychle vrátit. Čili je to jeden z důvodů, proč to děláme. Druhý z důvodů je, že tam, jak jste si všimli, letošní léto kolabovala i veškeré pokusy opravit to dětské brouzdaliště. Teď se tomu poměrně dlouho už věnovali, našli nějaké řešení, která by jsme rádi tedy zrealizovali, čili z oprav, to teď neschvalujete, z oprav, provádíme opravu, do sezóny by měly být stávající brouzdaliště hotovo a budeme se modlit a sledovat, jestli oprava zafungovala a vydrží to brouzdaliště. A jakmile zjistíme, že vydrží, funguje to, tak pak už je otázkou na zastupitelstvo příští, tedy po volbách, které bude znovu rozhodovat o tom, jestli tuto akci s tím novým brouzdalištěm, které má být z nerezu a měl by dostatečně komfortní, jestli ji spustit nebo nespustit, jestli v tu chvíli budou důležitější věci nebo nebudou, ale minimálně tou přeložkou už budeme připraveni a minimálně nějaké studie a základně nějaké projekční připravenosti už budeme mít. Takže je to takový první krok, přičemž netvrdíme, že hned následuje potom druhý, to bude zase posuzováno zastupitelstvem a asi už novým. Děkuji panu Holmanovi, prosím, rozprava. Nehlásí-li se nikdo, pak návrh na usnesení zní. Zastupitelstvo města schvaluje navýšení nákladů akce Wellness Kuřim dětské brouzdaliště na letním koupališti na 791 tisíc korun. Kdo je pro? Všichni přítomní, děkuji. Bod 22 je most přes Kuřimku na ulici Komenského. Opět se jedná o stavbu, která je už delší dobu připravována. Pokud to shrnu, stávající most už nevyhovuje z technického pohledu a je nutno ho nahradit mostem novým.
vzhledem k tomu, že příprava se protáhla proti očekávání, což bylo způsobeno hlavně tím, že jsme museli vyřešit nějaké majetkoprávní věci, včetně souhlasů vlastníků okolních pozemků se zřízením zařízení staveniště a dalšími nezbytnostmi. Posunuje se dopracování projektové dokumentace a realizace akce na, doufejme, letošní rok. Tak, jak se celá ta investice upřesňovala, tak se také měnil odhad nákladů, čili bohužel zase musím říct, došlo k nárůstu těchto nákladů. A další postup, který by měl vést k tomu, že o letošních prázdninách bude tato akce stavební zahájena a nenastanou-li nepředvídatelné okolnosti, tak do začátku nového školního roku by měla být i dokončena. Z mého pohledu asi vše, ostatní je obsahem materiálu, takže otevírám rozpravu. Paní Macková. Chtěla jenom zeptat, to je asi samostatně ten most, počítá se tam s nějakou lávkou pro pěší? Ne, to je i s tím. To je opak. Chodník je součástí mostu. Ten bude rozšíření toho mostu. Ano, on bude širší. Jedna z podmínek je, že musí být širší dvoupruhový a že musí být oddělený chodník pro chodce, čili i to napojení toho chodníku bude vyřešeno. Pane Volman? Já jenom poznamenám, z hlediska školství, které mám na starost, je to důležitá věc, nicméně moje osobní představa o tom mostu byla úplně jiná, než jsou ty normy. To znamená, že já jsem si říkal, že není úplně dobré, aby ta silnice se v té šíři těch dvou pruhů dostala až těsně do toho místa nástupu do školního prostoru, protože to některé řidiče vede k tomu, že začnou brzdit až téměř o aktovku toho dítěte. Ale to přibrždění budeme psáno jinými prostředky, ten most zkrátka, když navazuje na tu oboupruhovou komunikaci, tak prostě musí být podle těch norem oboupruhový, proto nás to taky stojí takový ranec. Ten chodník tam bude i součástí toho mostu. Tak pokud nejsou další dotazy a není jiný návrh na usnesení, pojďme hlasovat. Návrh zní, zastupitelstvo města schvaluje navýšení nákladu akce Most přes Kuřinku na ulici Komenského na 8 233 610 korun. Kdo je pro? Všichni přítomní, děkuji. Bod 23, plánovací smlouva, sportovní areál, dodatek číslo 1. Město Kuřim má uzavřenou plánovací smlouvu se obecně prospěšnou společností sportovní díly a sport hotelem Kuřim. Tyto smlouvy se týkají společného postupu při výstavbě sportovního areálu, pokud to řeknu zjednodušeně, čili městské sportovní haly, hokejové haly a hotelu a společné infrastruktury. To, k čemu nyní dochází, je, že společnost nebo obecně prospěšná společnost sportovní díly chce převést veškeré práva a povinnosti z této smlouvy na nově vznikající společnost s ručením omezeným zimní stadion Kuřim a měli bychom to tedy vyřešit tak, že za stejných podmínek, za kterých jsme uzavřeli smlouvu se sportovními díly, uzavřeme, respektive dodatkem změníme tu stranu na zimní stadion SR. Jinak by se nic nemělo dál měnit s výjimkou harmonogramu. Pokud nejsou dotazy, návrh na usnesení první v této věci zní, zastupitelstvo města schvaluje uzavření dodatku číslo 1 k plánovací smlouvě 2017/D/0040, jehož předmětem je změna přílohy číslo 5 harmonogram a souhlasí s převedením veškerých práv a povinností z plánovací smlouvy ze společnosti sportovní díly OPS se sídlem Brno na společnost zimní stadion Kuřim se sídlem Kuřim. Kdo je pro?
přítomní a odešel pan Poledňák. A bod 24 je další bod, který se týká vlastně stejné záležitosti, to znamená výstavby zimního stadionu, a opět je to dodatek, kterým se mění jedna ze smluvních stran ze sportovních dílů OPS na zimní stadion SRO. Tam se jsou nějaké dotazy, jestliže nejsou. Návrh na usnesení zní: zastupitelstvo města schvaluje uzavření dodatku číslo 1 ke smlouvě o smlouvách budoucích číslo 2016/B/054, jehož předmětem je úprava článku 2 odstavce 2.3.2.4 a článku 4 odstavce 4.2 dle přílohy a souhlasí s převedením veškerých práv a povinností ze smlouvy na společnost sportovní díly, ze společnosti sportovní díly se sídlem Brno a společnost zimní stadion Kuřim se sídlem Kuřim. Kdo je pro? Všichni přítomní. Já jenom poprosím Miloše, jestli můžeš odhlásit Igora Poledňáka, mě to tam neplete. Až skončí hlasování, jo? Teď. Děkuji. Bod 25 je informace o průběhu stavby městské sportovní haly. Předkládá pan Holman, má slovo. Je to tak, jak je naším dobrým zvykem informovat o průběhu té stavby, čistě i pro informaci, takže myslím, že takhle to stačí. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pokud se nikdo nehlásí, je to bez návrhu na usnesení, nemá-li nikdo nějaký návrh na usnesení. Já jenom s dovolením překlep, který tam zůstal, je usměvný, tak řeknu, že splašková komunikace skutečně tedy nebude, jo? Splašky potečou opravdu kanále. Tak je to splašková komunikace. Bude. Ale se vrátím tady věc zvomínky. Kanálového typu. Kanál je taky komunikace. Dobře, pojďme k bodu 26, je to informace o průběhu stavby společenské a kulturní centrum Kuřim. K tomu, co jste tady dostali, si dovolím ještě jednu aktualizaci. Minulý týden, po té, co ta zpráva byla připravena a zpracována, byl další kontrolní den. A bohužel tam došlo zase k nějakým zjištěním, na které budeme muset nějakým způsobem reagovat. Některé z nich jsou pozitivní, některé z nich jsou negativní. Začnu tím tou negativní. Je tam problém s konstrukcí stropu vestibulu, který bohužel je postavený, laicky řečeno, na křivo s různou tloušťkou a bude potřeba ho sanovat. A ještě neříkám definitivně jak, ale zřejmě tak, že ten strop bude potřeba sundat a nahradit novou konstrukci. To je jedna věc. Druhá věc, ke které došlo, ta informace je zatím neutrální ze všech pohledů. Od 1.1. letošního roku platí nové nařízení Evropské unie v oblasti rekuperací, takzvaný ekodesign se tomu říká, který povoluje už užívání jenom určitého typu nebo typu rekuperačních jednotek s určitou účinností a vyšší účinností. Takže vzhledem k tomu, že projekt počítal ještě s tou původní normou, tak se musí prověřit, nakolik se ty předpokládané nebo ty zpracované rekuperační jednotky liší od nové normy a případně na to nějakým způsobem zareagovat. Takže uvidíme. A třetí, o které si myslím já, že je pozitivní, když se odkryla ta zvýšená část bývalé obřadní místnosti, zjistilo se, že proti původnímu předpokladu je tam takový prostor, který by šlo využít za prakticky
ze stavebního pohledu prakticky nulových záležitostí k instalaci vysouvací elevace, čili vysouvacího hlediště, takže by ten sál mohl sloužit jak sál pro třeba cvičení nebo nějaké tance a podobně, tak sál s elevací pro koncerty, kina a podobně. Odhad zvýšení nákladů, protože ta zásuvná elevace by byla dražší než zbudování normálního schodiště nebo normálního terasového uspořádání, se pohybuje někde do 2 milionů korun. Pochopitelně mínus ještě to, co bychom zase ušetřili na pracech, které by se neprovedly, ale nejsme teď schopni říct, kolik by ten rozdíl byl. Abych to řekl úplně přesně. Čili navýšení zhruba 2 miliony a snížení nákladů budeme vědět, až se dostaneme k nějakým výpočtům. Jinak, co se týká kulturáku, všechno, vše ostatní tam zatím stále probíhá, plus minus dle předpokladu a dle harmonogramu. Prosím, dotazy, pan Herman. Abych využil zde přítomného pana Bartoše na tu investiční akci generálka společenského centra jsme tedy uvolnili 139 milionů, pokud. Prosím? 139 milionů by měla být ta suma, která by měla pokrýt tu investiční akci. Vzhledem k těm uvozovkám nepředloženým akcím, které zde zazněly, je v této chvíli známo, o kolik cirka, neříkám, že to bude, že mě to někdo řekne do hodnoty 100 tisíc, ale o kolik ty investiční náklady zrostou oproti 139 milionů? To se těžko říká, protože v těch 139 milionech jsou nevysoutěžené věci, což je interiér a což je to okolí. Čili v tyhle tý chvíli bych si troufl tvrdit, že třeba 2 miliony, které potřebujeme na tu elevaci vysunout, tak vysoutěžíme třeba na těch trojkovních plochách. Takže nechtějte to po mně. To bych ani nevěštil z kompletu, to bylo něco horšího ještě. Ale ty stávající stavební úpravy, jestli mohu teda, ty stávající problémy stavební, ty nebudou zadarmo, že jo, tam v podstatě ty věnce a podobně, ale nejsem stavačil, ale chci vědět, kolik už v této chvíli, to je to navíc, ty více práce v podstatě, v jakém objemu. 139 teďka nic, protože nemáme vysoutěženo. A co se týče samotných těch stavebních úprav, třeba ty věnce a ty věci s nima už jsme trochu počítali, nepočítali jsme s tím stropem teď, a nepočítali jsme s tou elevací. Čili asi 3 miliony korun, jo, ale to je všechno takový, že jako, když to ve čtvrtek zjistíte, tak dalším tedy těžko vám řeknu tu cifru. Dobře, děkuji. Já jenom na to konto jednu jedinou poznámku ještě si dovolím. Zazněla tady otázka, jestli nebylo levnější kulturák zbourat a postavit novej. Takže jsme se trochu zajímali, podobný kulturní dům rozsahem, dokonce od stejného architekta se staví v Rožnově pod Radoštěm. A je to objemově přibližně stejná záležitost, možná, že ten náš je dokonce větší o něco. Možná, ne, plus minus je to stejný, dobrá, nebudu říkat, že je větší. Je to novostavba a to znamená bez jaksi likvidace trosek a podobně, ta cena 320 milionů korun, takže někde úplně jinde. Pan Holman. Já jenom, když byste ztráceli jistotu o tom, co jsme kdy kde schválili, tak fakt proto jsem nechal udělat ten web tam na tom homepage, mrknete se tam investiční akce, kliknete na to, najdete si tu akci a ten robot tam samozřejmě přihazuje všechno z úřední desky, co jsme schválili v radě i v zastupitelstvu. A máte tam i číslo usnesení, takže si pak můžete dohledat detailu i zápis, i smlouvy, i všechno. Takže jenom, aby tady nebylo reagováno na částku 139 milionů, mně přijde divný, když je to tak významná akce. Prostě my jsme neschválili 139 milionů, nikdy. My jsme schválili 127,8 plus DPH, což z DPH je 154,6 a z toho tedy v příštím roce máme utratit to, co je v návrhu, 137,500.
Samozřejmě, že tam jsou některé výdaje z toho roku 2017 už, ale v součtu je to tak, jak říkal pan Bartoš, a pochopitelně je to rekonstrukce tak, jak když jsme vrtli do mateřské školy z Borovska, tak jak když jsme vrtli do čehokoliv jsme vrtli, tak jsme tam vždycky v průběhu našli ještě nějaký problém, který se pak musel řešit a přidávali se na to peníze. Takhle to jistě bude i s tím kulturákem. Děkuji za upřesnění. Navíc ještě, když tady zaznělo z DPH, tak by mělo zaznít i to, že podstatnou část DPH se zase budeme moci odečíst. Ale moudřejší budeme tak, jak ta stavba bude postupovat a až to všechno sečteme a podtrhneme, budeme vědět. Tak pan Herman ještě? Já jenom technická poznámka. To nebylo kvůli tomu, že bych se tady po někom chtěl to, ale chci, abychom nebyli potom překvapeni, abychom, protože z úst starosty zaznělo jeden problém, druhý problém, předtím tady byl problém ten, a jako abychom potom, pane Hermane, ne, došlo k navýšení investičních nákladů třeba o 30%, jo? To o tom nejde, nikdo nic jiného, proto jsem se ptal. To je v pořádku, já ti rozumím, jenom bych ještě dodal, že v okamžiku, kdy ta konkrétní čísla budeme vědět, tak je tady zase při té čtení zpráv řeknu. Jo, to budu prostě jenom rád, když to není, tak bude. Není nic, co by bylo špatně, takhle to je, je to rekonstrukce a stát se můžou různé věci dopředu, to tak říkáme od začátku. Pan Holman ještě? Ještě chci přesně, že teda ano, to DPH toho se zbavíme, ale ne teda u všech těch stavů, naprosté většiny té částky. Nezbavíme se toho u zastávky autobusové a u okolních úprav parkovišť a tak. A tohle to je taky důležité vědět, že to, ta částka zahrnuje nejen teda ten vlastní kulturák, ale i to bezprostřední okolí, a to i včetně autobusové zastávky a podobně. Takže ono je to trošku složitější a na vaši otázku, jestli budeme nebo nebudeme překvapováni, to záleží, jak se k tomu sami nastavíte. To znamená, že za prvé, když schvalujeme ty akce, jestli do nich dáváme nějakou malou rezervu, tak jak jsme to udělali mateřské školy z Borovská, tak vás díky tomu teď nepřekvapujeme tomu, co se tam prostě nepřekvapujeme tím, co se tam přirozeně děje. To znamená, ano, i tam jsou více náklady, ale my vlastně nepřekvapujeme, protože vy jste nám tady dali nějakou rezervu. No, pak jsou někdy investiční akce, kde prostě nechcete dát třeba velkou rezervu, nebo si o ní možná někdo tady ani předkladatel neřekne. A pak vás teda častěji překvapujeme a vzniká z toho nějaký dojem, že se akce třeba výrazně prodražuje a on je falešnej, protože jiná akce, která měla dostatečnou rezervu, nemá žádné více náklady tady projednávané, samozřejmě má více náklady, ale neschvalujete na ně prostředky, protože jste to dali z rezervu. Jo? Čili všechno má tu nějakou pod různou optikou, může být nahlíženo různě a míra vašeho překvapování závisí fakt hodně na tom, jak se s tím seznámíte. Děkuji. Pokud nejsou další vstupy do této diskuse, tak je to opět materiál bez usnesení a dostáváme se k bodu 27, rozpočtové opatření číslo 1, což v podstatě je dlouhý seznam investičních akcí, včetně nákladů na ně v letošním roce, které bychom rádi zrealizovali, nebo aspoň zahájili, nebo dokončili. Myslím si, že nemá cenu teď tady komentovat položku po položce. Seznam jste opět dostali, dostali jste k tomu i druhou velkou tabulku, která blíže osvětluje financování rozložené do roku. Vzadu na posledním listu toho rozpočtového opatření je i rekapitulace příjmů, výdajů a financování. A rovnou tady otevírám, pan Varmoška ještě chce upřesnit financování. V tom materiálu je jedna chyba, není tam řádek, co ty peníze berou. Já jste to zjistili, takže samozřejmě to jde z rezervy. Ta částka, tam je, co tam chybí, tak je minus 187 milionů a 63 800. A ještě jsme do tohoto materiálu chtěli zapracovat jednu změnu, a to je navýšení té částky na úvěr o 10 milionů 200 tisíc. Těch 200 tisíc je tím, jak jsme snížili tu patrii. A 10 milionů tam dáváme z toho důvodu, protože v tom rozpočtu vlastně nezůstala ani koruna žádné rezervy. My jsme
jsme na příští zastupitelstvu chtěli dělat nějakou změnu, tak vlastně nemáme vůbec kde brát. Takže to je jenom taková technikálie. K té částce na úvěr. Podle zákona o rozpočtových pravidlech vlastně nelze do rozpočtu zařadit dotace, na které nemáme smluvně ošetřený. My sice víme, že dostaneme dotaci asi 16,5 milionů na základní školu Umanova, 25 milionů zhruba na Cyklostezku na Lipůvku, to je teda i s příspěvkem Lipůvky, takže to jsme na části 42 milionů, který teďka nemůžeme do rozpočtu zapojit, nicméně víme, že budou. To znamená, tu částku, co tam vidíte teďka na ten úvěr, tak si vlastně o tu částku můžete jakoby matematicky teďka podnížit. Samozřejmě, až budeme konkrétně o tom úvěru jednat, tak ten materiál půjde do zastupitelstva, takže ta částka potom bude tady. No, tak to jenom aby to matematicky vlastně ten rozpočet vyšel. Děkuji za upřesnění a pojďme tedy k rozpravě o tomto bodu. Pan Holman. Ještě chci vysvětlit ten princip, jakým jsme se snažili vám ty věci k tomu schválení předložit. Pokud je investiční akce, které už zastupitelstvo vydalo nějaké rozhodnutí ve věci rozpočtového limitu, tak ty jsme, a my víme, že bude překročen, tak k tomu byla samostatná usnesení s samostatnými důvodovými zprávami. Pokud bude, je investiční akce, ke které jste vydali v podstatě v minulosti souhlas tím, že jste schválili rozpočtové opatření číslo 1, čili takovou obdobnou tabulku, pak tady v této tabulce pro letošek najdete zase odpovídající výdaje, které v tomto roce na tu akci potřebujeme. A poslední ještě varianta byla, že se vlastně některé ty akce, které začínáme překlenout přes 2 roky, čili předpokládáme, že budou pokračovat ještě v roce někdy potom, což byl případ toho brouzdaliště například, a k ním byla opět samostatná důvodová zpráva. Takže v podstatě to, co vidíte před sebou, by mělo být vždy součástí nějakého vašeho obecného povědomí a rozhodnutí o tom, kolik celá akce, za kolik, do kolika se máme vejít, i toho samozřejmě, kolik máte tento rok na to k dispozici. Děkuji. Tak prosím, pan Peřina. Jenom jednu poznámku, asi bych doporučil více opatrnosti, když tady vidím bod 88, hasičská zbrojnice na výdajích 600 tisíc, tak to si tak myslím, že jsou peníze neadekvátně vynaložené a asi by to bylo to. Já s dovolením na to zareaguji, já bych si v žádném případě netroufl tvrdit, že jsou neadekvátně vynaložené, prostě jsou to peníze odpovídající zvolenému řešení a tak, jak bych nepolemizoval, jestli jsou adekvátně vynaložené peníze třeba na nové dveře nebo okna na tribuně nebo na šatna na fotbalovém stadionu, tak bych neříkal, zda jsou nebo nejsou adekvátně tady. To řešení odpovídá potřebám, které tam jsou. Pochopitelně, pokud někdo říká, že to bylo možné udělat jinak, bylo třeba s kratší životností a ne tak praktické, je to dělané na míru, není to věc, která by měla vydržet půl roku nebo rok, ale další dobu. Takže chápu, že ne všem se to musí líbit, na druhou stranu je to řešení adekvátní, řekl bych potřebám. Tak. Tak, pan Holman. Jenom aby to nevypadalo, že se něco takového dělo na stadionu v tom, že bychom tam dávali něco, co je drahé, s mým souhlasem nebo smlouvou. Naopak, já jsem byl v radě přehlasován, aby to řešení, které bylo zvoleno, bylo dražší. Ale, takže to je jenom taková jako dovysvětlitka, ono to tady vypadalo jako, že na sportu nešetříme a tady pak hasičům chceme dávat nábytek z IKEA. Ale v principu jinak s tím souhlasím, co řekl starosta, že ano, dalo se to vyřídit nábytkem z IKEA, zcela jistě by hasiči spokojeni s takovým řešení nebyli, ale pokud se zvolilo to cestou, že se to dělá všechno na míru, tak to prostě takhle drahý je. Ta firma dodavatelská byla vybrána asi dobrá, toho jsme se bavili posledně a cena za ten projekt, který jsem měl dělat, je asi taky dobrá. I o tom jsme se bavili posledně. Děkuji, pan Peřina. Já jsem trošku jiného názoru, ale to je... Jo, pořád. Ne, no, je to drahý. Je to drahý. Dobře, děkuji. Tak, prosím dál.
Pokud je to všechno, nejsou. Já jenom, já to nechci rozvířit, já jenom chci říct, že celá ta filozofie byla v tom, že se počítalo s tím, že přijde, že se požádá o dotaci Jihomoravský kraj, protože tam ty granty jsou na to, proto se přistoupilo k tomu, aby ten projekt provedl architekt. Já nebudu mluvit, kdo to byl, protože bych se možná opakoval. A ten výsledek byl takový, jaký byl, samozřejmě na základě požadavků toho, co by to mělo splňovat. Jo. A tak, aby se ta skříň nerozpadla, aby se ten nábytek, aby měl nějakou výdrž, aby to mělo hlavu a patu. Takže proto tyhle výsledky, já znova opakuji, že když jsem viděl projektovanou hodnotu díla, tak jsem také polkl na sucho a jezdila mě zima po zádech. Řeknu to úplně přímě. Ale to zkrátka říkám, chci zastat starostu, protože zkrátka tak to je. Nerad bych to rozebíral dál, já chci jenom říct, že skutečně je to solidně navržený a solidně vyrobený nábytek na míru a každý, kdo v posledních několika letech si pořizoval domů třeba kuchyni, tak ví, že jenom za ty kastle na 100 000 je to hlízdne, takže bych zůstal trošku nad věci v tomhle případě. Prostě nerad bych byl, aby tady vznikl nějaký dojem, že je to převražený šmejt. Ne, je to zvolené řešení nábytku na míru a odpovídá to tomu, co za ty peníze dostaneme. Pan Herman, ještě poslední věc, pokud je zpracovaný ten návrh architekta, v podstatě zpracován projekt na to, je možnost zřejmě, protože i na Jihomoravském kraji ministerstvo školství a tělovýchovy také vypisuje granty tady na tyhle věci, na vybavení v podstatě klubové na společenských místností, takže i tam možná, takže jde jenom o to, dělat to tak, abychom požádali o případnou dotaci na pokrytí částečných pokrytí nákladů spojených s tím vybavením. Uděláme pro to maximum, co budeme. Děkuji, pan Kotek. Jsem se k tomu původně nechtěl vyjadřovat. Vzpomínám si, že jsme tu schvalovali, teď by myslí 100 nebo 200 tisíc pro tišnovský hasiče, tak nevím, proč 150. 150. Tak nevím, proč bychom teda nemohli do vlastních investovat, jo. Ale spíš mě zaujalo to, jak říkal pan Jarman, že se počítalo s tím, že na to bude grant od těch krajských hasičů, a takže nebyl ten grant? Krajského, od Jihomoravského krajského úřadu. No a byl ten grant nebo nebyl? Nebyl. Děkuji, to je vše. Letos se čeká. Uvidíme, co bude v letošním roce. Já myslím, že celkově získávání různých dotací a grantů se nám v celku daří. Tak prosím další body. Jenom poznámka, teď nedávno jsem byl na nějakém školení o dotací a prezentoval ten prezentátor, odborník na tuhle tu problematiku, tak vytáhl nějaké obrázky, jeden se týkal Kuřimy. A chtěl tam demonstrovat, jak vlastně už dotace dneska nehrají tak velkou roli v těch investicích měst a obcí. Jo. Teď vytáhl tu Kuřim a říká, aha, tak tohle není správný příklad. Protože u nás jako ty dotace představovaly jako výrazně větší část než u těch ostatních, ale asi to obecně platí, že opravdu ty dotace, a zaplať pámu za to, říkám, budou hrát čím dál tím menší roli a bude to víc tedy na rozhodování rozumem, než podle toho, kde se dají získat dotace. Tak prosím, pojďme dál. Pokud nejsou další vstupy k tomuto bodu, navrhuji hlasovat. A není-li jiný návrh na usnesení, pak hlasujeme o navrženém usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 1 k rozpočtu města na rok 2018 dle přílohy se změnou. Kdo je pro? Všichni přítomní s výjimkou pana Kotka, který se zdržel. Bod 28 je poslední řádný bod. Je to rekonstrukce náměstí Osvobození, zahájení projekčních prací. Pokud si vzpomenete, tak zastupitelstvo jsme se na téma rekonstrukce náměstí Osvobození
již bavili a přijali jsme usnesení, kterým zastupitelstvo souhlasilo s vyčleněním nějaké finanční částky na zpracování nějaké malé urbanistické soutěže na stvárnění náměstí Osvobození a i tehdy jsme se tady bavili o jedné věci, kterou jsme nějak nedořešili, a to je zda ponechat komunikaci 2/386, čili tu krajskou silnici ve stávající trase, nebo zda ji narovnat a přisunout blíže k té frontě obchodních domů. Protože jak připravujeme soutěž a další práce okolo, včetně nutnosti tedy zpracovat projekt na rekonstrukci té komunikace, tak zjišťujeme, že tato nevyjasněná věc nám celou záležitost hodně brzdí a měli bychom-li pracovat ve variantách, tak také notně prodražuje, takže bych požádal zastupitelstvo, abychom se shodli na jednom řešení a s tím pracovali dále. A já navrhuji, aby toto řešení z mnoha důvodů, o kterých už tady byla řeč minule, ale tím hlavním důvodem je dispoziční uspořádání toho zbytku náměstí, byla ta varianta narovnání a přiblížení k frontě obchodních domů. Je to zakresleno na přiloženém výkrese a otevírám tedy k tomuto bodu rozpravu. Pan Kotek. No, pokud nás tlačí čas, já bych třeba netrval úplně na té architektonické soutěži, ale domnívám se, že by bylo vhodné, abychom si teda vybrali aspoň z těch dvou základních variant, kdy ta silnice zůstane ve stávající poloze a kdy bude napřímená, protože si myslím, že ten posun té silnice na podobu do toho náměstí bude mít dost zásadní vliv. A nejsem přesvědčen o tom, že ta posunutá varianta, že bude výhodnější. Tak jsem se chtěl navrhnout, jestli bychom nemohli zpracovat alespoň alternativní studii, která by nemusela být některá drahá a bylo by to rychlejší, aby si potom třeba s tomu vyjádřili komise, jo, ať už dopravní nebo stavební, a vrátilo se to do zastupitelstva s tím, že budeme mít na stole ne tady tu jednu variantu, ale aspoň dvě ty varianty. Pardon, já se k tomu s dovolením vyjádřím. Za prvé tady hlasujeme nebo navrhuji tady upřesnit si, která varianta to bude, a za druhé, co by ta studie měla pojednávat. Protože buď to bude urbanistická studie, a tím pádem nemáme ani jednotné zadání pro všechny a budeme jim říkat, co zvažte, kudy by ta trasa měla být, nebo zpracujte to ve dvou variantách, to za prvé. Za druhé je nejvyšší čas začít tu přeložku nebo opravu, když to ponecháme ve stávajícím stavu, začít i projektovat. A za třetí, myslím si, že tak, jak ten prostor všichni známe, tak si dovedeme představit, co to bude znamenat. A opravdu, vzhledem k tomu, že ta silnice dneska v podstatě zasahuje do průmětu kulturního domu směrem do náměstí, takže omezuje jakési smysluplné využití toho prostoru před kulturním domem a nijak výrazně nám nepomáhá ani v počtu parkovacích míst, protože kdyby ten argument tady padl, kdybychom měli udělat kolmá parkovací místa, vzhledem k charakteru komunikace by to, je to silnice druhé třídy, čili není možné napojit přímo kolmé parkovací místa, takže by to vyžadovalo ještě kolektorovou komunikaci. A výsledek je takový, že ani parkovacích míst nebude více nebo nebude výrazně více. To jsou jednotky, o kterých se lišíme. Tak i v tom návrhu to přiblížené komunikace zůstanou parkovací místa podélná. Čili myslím, že to rozhodnutí tady můžeme kvalifikovaně udělat. Víme, o čem je řeč, a pokud bychom zpracovali nějakou studii, já si myslím, že to tady máme. Červeně původní trasování, zeleně nové. Pan Holman, tak pan Kotek. To, co je tady předloženo v té příloze, je narovnaná a nenarovnaná. Čili to je jedna věc, ale já rozumím, že Miloš bych chtěl vidět, jak by to vypadalo v celku toho náměstí, jak ho ty architekti předloží.
Jenže vtip je v tom, že ti architekti můžou být vybíráni několika způsoby. Jeden z nich, který jsme zvažovali, který teď tady ovšem možná není ještě definitivní, byl, že oslovíme pět, všichni zpracují studii, my se na ně pak v komisi nějaké podíváme, vybereme, doporučíme. Představte si však, jak tito lidé, tito odborníci architekti chodí na tu radnici pro to zadání. A my jim řekneme, no my nevíme, jestli to bude narovnaný nebo ne, takže hoďte si korunou, protože možná uděláte pěkný projekt náměstí nebo pěknou studii, ale oni zastupitelé řeknou, že vlastně to chtěli narovnat. Oni se nás vždycky zeptali, proč to neřeknete hned. Jo? A druhý scénář si představte takovýhle. Oni chodí kam? Oni chodí samozřejmě na tu radnici a samozřejmě diskutují především se starostou, který si tu akci vzal, jakože, že on jí bude dělat. Já jsem jí chtěl taky, ale větší bere. A nebo tam, a protože starosta je, jako je ochoten mě tam přizvávat, takže tam sedíme oba. A teď s nimi oba mluvíme. Jo. A zkuste si představit, že jste ti architekti. No nezeptali byste se nás dvou, a jaký je váš názor na to? No a my řekneme svůj názor na to. A myslíte si, že ten architekt potom řekne, aha, takže starosta, místo starosta jsou tohle názoru, no tak mám velkou šanci, když to udělám přesně naopak. No asi si to neřekne, že? Čili tak jako tak, i kdyby vám ty studie tady dodali a my zaplatili za všechno dvakrát, jo. Každý to udělal dvakrát na dva různé způsoby, dvě různé studie, tak by asi hrálo roli i to, kdo mu to zadává, protože nezadá-li to zastupitelstvo, neřekne-li to zastupitelstvo, oni se na to budou ptát a budou se snažit jak si odhadnout to, tu vůli města. Takže proti vlastní vůli, já tady pléduju, prosím rozhodněte to vy, neboť tak je to transparentní, tak je to správné a demokratické. Řekněte, jestli narovnat nebo nenarovnat, studii na to základní máte a každý z nás si za těle okolností jistě umí představit, jaké to narovnání může mít přínosy pro to náměstí. Samozřejmě, to je jasné. Děkuji. Kotek? Pak pan já si dovolím říct tedy sám osobně, jde o to, aby se v té alternativě zkreslilo to parkoviště pro tu nenarovnanou variantu, protože když jsou tady ty podélní stání nakreslený modře, tak nevím, proč by v tom stejném obrázku nemohly být ta alternativa nakreslena. A to si myslím, že by byl důvod nebo správný podklad pro to rozhodnutí, ale to teďkom nemám ten podklad, protože já vidím, kolik parkovacích stání je tady v té jedné variantě, v té narovnané, kterou se tedy vedení radnice, ale v té druhé variantě to zde nakreslený není. A chce to zkreslit. Ale to je zkreslený. No a proč to tady není namalovaný? Proč se nám nedali ten obrázek? Prosím, má Miloš slovo, tak teď se hlásil pan Brabec, tak má slovo Brabec. Můj názor je, že narovnat. A to z toho důvodu, že prostě vznikne větší souvislý prostor. A když je větší souvislý prostor, tak se s ním dá víc kouzlit, než když jsou ty prostory dva a ten prostor před těmi obchodními domy de facto nemá rozumné využití s výjimkou vlečení psů a zelených plic města. Co se týče těch parkovacích stání, to tady přece bylo jasně řečeno. Protože jde o silnici druhé třídy, tak na ní nelze stavět kolma parkovací místa bez nějakého propojení, a takže to v podstatě vyjde zhruba na stejno. Ale chci říct, že říkám narovnat a budu pro, ale přesto jsem si vědom, že to je ta nejjednodušší část celých úvah. Pak teprve přijde ta úvaha, jak to náměstí před tím kurátem má vypadat. A to už se tady objevilo taky, pan Poledňák to jasně formuloval, že by mělo být v podstatě co nejjednodušší, co nejuniverzálnější. Byly tady názory opačného typu, že by naopak mělo být rozčleněné do několika různých funkčních částí,
z nich některé budou, abych tak řekl, vybetonovány, některé zazeleněny a podobně. Myslím si, že ta diskuse o tom, jak to náměstí má vypadat, je ještě stále v podstatě v bodě nula, ale nic to nemění na tom zadání, které jsme dostali dneska. To je narovnaná je lepší. Děkuji panu Brabcovi, ještě než dám slovo. To, jak by to náměstí mělo vypadat, právě má určit nějaká ta malá urbanistická soutěž. A tam si myslím, že bychom měli dát co nejpřesnější zadání a omezit variabilitu v tak důležité věci. Takže pokud dnes rozhodneme, jak silnice, tak můžeme pokračovat dál, zadat konečně tu soutěž a velmi rychle se dopracovat k nějakému poznání dalšímu. Prosím, my jsme nechali, a to už je fakt hrozně dlouhá doba, takže já žiju přesvědčení, že Miloš to má, protože jsme takhle otevřeně komunikujeme furt. Zpracovat tady tyhle ty studie už tenkrát před tím půl rokem, krátce potom zasedání toho zastupitelstva, aby byla ta představa úplná. A teď se na to podívejte a vidíte v podstatě zabetanovanou obrovskou plochu, který vznikne poměrně jakoby velký množství parkovacích míst celá nepochybně, ale vznikne u obchodů, z níž podle jako nejčerstvější informací asi určitá část bude ta pošta a určitá část budou ty zbývající obchody, co jsou. A část té poptávky se přesouvá samozřejmě do Kauflandu, čili obecně nelze jakoby až tak z určitosti tvrdit, že kvantum parkovacích míst automaticky znamená, že všichni začnou jezdit do těch obchodů. Jo. To se nestalo ani na Tyršové, ani na Tišnovské, kde to vidíte, taky jsme tam vybrali parkovací místa, ale kvůli tomu ty obchody nevzniknou. To je složitější otázka. Takže argumentace, že obchodům pomůžeme tím, když tam uděláme 100 parkovacích míst, o tom jenom to pro Boha není. Ale zcela jistě zabetonujeme velkou část toho prostoru a když se na ten pohled takhle celý si podíváte, tak zcela jistě, že to škoda pro to náměstí. Nehledě na to, jak ten projektant samozřejmě musel vymodelovat trasu té kolektorové komunikace, která opravdu se musí takhle příšerně tam kroutit, aby se dala napojit do té hlavní silnice. To jsou všechno věci, který vypadají příšerně, ale jinak nejdou. Tak i proto říkám, napřijmeme to a dejme prostor tomu urbanistovi, architektovi, který řeší celek, aby všechny ty věci, které v tom náměstí potřebuje mít, vyřešil on a ne, že my tady rozhodneme, že chceme někde 100 parkovacích míst pro 4 obchody. Pan Kotek? Tak vy to máte tu studii, tak já nevím, proč jste to nerozeslali. Ale já jsem ti, Miloši, je to půl roku, nechci tvrdit, že ji máš taky a možná bych to našel v poště, já se podívám. Já to vidím poprvé teda, musím říct. No. Ale kolik tam teda bude tady v té variantě těch parkovacích míst? Kolik jich tam je? No ale počkej, já ti to tady otevřu a podívám. Čili v té variantě, co teď mám otevřenou, je jich vůbec nepočítal, protože to je obou strany parkoviště a to zasahuje výrazně, to je ta druhá. Zabýval bych se když tak tou první a tam jich bylo asi 28. Jo, no tahle ta je teda tak brutální, že ta nejbrutálnější, co si mi představit, vychází nějakých 46, samozřejmě včetně invalidů, takže to pak musíš odečíst většinou a tak, ale to je v podstatě totálně zabetonovaný celý ty plochy, jo. Jestli teda, ještě k tomu se mohu vyjádřit, to znamená, když bude ta narovnaná varianta, tak tady jsem spočítal, že tam máme 10 parkovacích míst, když bude ta stávající varianta, tak tam bude 28 až 40 parkovacích míst. Tak nezlobte se, ale mně to přijde lepší, vám se to, je to názor, vám se to nemusí líbit, zdá se vám to vybetonovaný. Mně se zdá zase to, že když to bude ta posunutá varianta, tak tam nezbyde místo než na ten trávník, jak říkal pan Brabec, jak by se tam chodili čuratí psi, jinak ten prostor nebude využitý. Ale my bychom ho právě, kdyby to zůstalo v té poloze, jak to je, tak jsme ho mohli využít pro to stání na těch 40 míst. Na to, že tam mám kulturní dům, kde bude asi nějaká frekvence těch návštěvníků, tak si myslím, že by to bylo dobrý využití. Jenom poznámka, chceme náměstí nebo parkoviště. No ono to spolu souvisí. Právě, že to všechno spolu souvisí. Všechno spolu souvisí. A proto by to měl dělat jeden architekt celý to území. A ne, že Miloši, ty řekneš, před obchody jdete 46 parkovacích míst,
jinak pro to nezvednu ruku. To už prostě bereš půl toho úkolu pro toho architekta. Uvědomme si, že tam není jediný místo, kde se dají vybudovat parkovací místa tady. Že jo? Další, který v podstatě před chvílí jste schválili, jsou parkovací místa na ulici Bezručova. Jo? Projekt jste schválili zatím. Čili uholiče, to jsou všechno místa, která jsou dokonce k tomu kulturnímu domu blíž, než ta, o které se teď bavíme. A jde o to dopřát autorovi, architektovi, aby pořešil celé území ve všech těch aspektech, které musí řešit, a tam samozřejmě patří i parkování. Jde o to nepředat mu území z poloviny sprzněné vybetonováním, protože jsme řekli, že milujeme betonová náměstí. Prostě chceme hezké náměstí, chceme, aby to dělal jeden nějaký člověk, který ho budeme vybírat, tak to prosím vás, neprzněme tím, že z toho půlku teďka vezmeme a uděláme beton, protože beton umíme všichni. Pan Kotek? Já se tady proti tomuto musím ohradit, protože ty na jednu stranu říkáš, neprzněme to, ale na druhou stranu teda tomu architektovi nedáváme volnost, tak to navrhne on sám podle svých představ. Jo? My už mu říkáme dopředu, bude to, ta silnice povede tudy. Jo? Tak už teda v tomto jsme mu mohli dát tu volnost. Jo? Takže nevím, kdo to prezní. Odpovím. Dobře, Miloši, čili ty vycházíš z teoretického předpokladu, že architekt, který se podívá na to území a vidí, jak ta silnice zasahuje do toho náměstí, jak se v něm jakoby prohne a zmenší ten prostor, celou tu geometrii to náměstí naruší, takže ten architekt s vzděláním architekta řekne, a to je zajímavá myšlenka, jak oni to v té Kuřimi mají, jak ona jim hezky ta silnice uhýbá do toho prostoru, který jak si většinou bývá řešený jinak, tak tuhle myšlenku chci rozvíjet. Samozřejmě, že to neřekl ani jeden z těch architektů, který sem přišli, ale podstatnější možná ještě to, že on nemůže jaksi tušit dopředu, jestli vy do budoucna tu silnici, co je dneska prohnutá, hodláte nebo nehodláte narovnat. On se na to zdvořile ptá. A já bych si myslím, že je potřeba mu říct, protože ta silnice takhle dneska vede a my buď chceme, aby tak vedla i nadále, je to dobrý, jsme na to zvyklí, a nebo to nechceme. A na to je potřeba najít odpověď. A tu každý potřebuje k tomu ještě možná něco víc argumentů a možná proto se zdrží hlasování. Někdo má jasno a bude buď pro nebo proti, ale hlasujeme o tom. Protože půl roku jsme mařili čas tím, že jsme vydali debilní, promiňte za to slovo, čili ho ještě jednou zopakuju, debilní usnesení. Protože to usnesení říkalo, zahajte projektovou přípravu a až budou ty projekty hotový, každý může stát samozřejmě třeba milion, jo? Tak pak mi rozhodneme, který z nich si vybere. To je prostě zadání, který žádný odpovědný odpovědný nemůže udělat, jako, nebo rozhodně ho nemůže mi realizovat. Čili proto říkám, rozhodněte to teď, tady. Děkuju. Já jenom mírně opravím, rozhodně ne, jako teď tady. Tak, děkuju. Prosím, myslím si, že zase bylo řečeno asi vše, už se tady ohrazujeme proti tvrzení a ta podstata věci tady vysvětlena byla. Prosím ještě pan Herman. Já tomu rozumím vysvětlení, ale na druhé straně chci položit technickou otázku. Pokud se silnice komunikace narovná, je možná i varianta ta, že z toho zeleného pásu, který, tak jak říká velice dobře pan Brabec, může být uděláno to parkoviště. Pokud se ta komunikace narovná, protože ty krocánky, co tam jsou teďka, ta vzdálenost, o které se to tady posune, dejme to nějaký 3 metry, si myslím, že není tak rozhodující. Chci se optat, zda tam možno provést to parkoviště ne třeba pro 28 stání, ale pro 20, protože, dámy a pánové, tam je kulturní dům s kapacitou 300 lidí. A kam budete ty auta dávat? Té minulosti bylo parkoviště před kulturním domem, okolo náměstí, dneska to náměstí chceme rekonstruovat, chceme je nějakým způsobem upravit.
asi těžko na tom náměstí proti kulturáku uděláme nějaká parkovací místa. Proto se ptám na ty parkovací místa, jestli je to možné. Pokud to je možné, nemám problém s tím tu silnici narovnat. Já na to odpovím trochu jinak, a to tak, že parkovacích míst v konečném stavu rozhodně přibude, byť tady budou parkovací místa podélná, protože tam, kde se dnes parkuje podélně u fronty těch domů, když se přijíždí na náměstí vlevo, jak bydlí paní Macková, jestli se nemýlím, bude kolmé stání, nikoli podélné, předpokládáme. Dál, místo, kde je dnes parkoviště, bude fungovat mimo jiné jako parkoviště, ale pouze při velkých akcích v kulturním domu. Čili to využití, bude to zkonstruované jako prostor, který bude normálně přístupný a odpočinkový, ale bude-li akce v kulturním domě, bude možno ho využít jako parkoviště. K tomu se legalizuje podélné parkování podél tedy silnice, které už tam je dnes. Přibudou nějaká nová parkoviště od kulturního domu směrem k silnici, tam bude nové parkoviště a počítáme s tím, že by nové parkoviště mohlo být na té spojnici ve Zručově čtvrti, čili mezi Legionářskou nebo náměstím Osvobození a ulicí Na Zahrádkách. Čili parkovacích míst pochopitelně nikdy nebude tolik, aby to stačilo. To bychom museli z celého náměstí udělat parkoviště a stejně by to ještě nestačilo, ale bude jich víc, než je v současném stavu. A ta cena za 15-20 parkovacích míst navíc v podobě náměstí, který bude parkovištěm a ne náměstí, mně přijde příliš vysoko. Tak, ještě... Já vám řeknu ta čísla, po kterých tolik jako bažíme. Máme je tady zpracované. Všechno se dá spočítat, ale jestli vám ta čísla pomůžou, to trochu váhá. Takže, legální parkovací stání v řešeném území, čili náměstí plus ulice, která vede, řekněme, kolem holičství, od holičství no. Směrem do ulice Na Zahrádkách, tu k tomu také počítejme. A samozřejmě prostory, které jsou kolem toho kulturáku, ten dvůr a pak řekněme to, vymezme tou cukrárnou bývalou nebo ulicí Zborovskou. Čili v tomto prostoru, čili v řešeném území, je dnes legální, kolik byste řekli, 36 parkovacích míst. Je legální. Když přičtete ta nelegální, leč tolerovaná parkovací místa, zní to divně z místo starosty, že? Tak je tam využívána kapacita 60 míst, jo? Někteří samozřejmě ani neví, že stojí v rozporu s předpisy a policajti to třeba tolerujou, přehlíží a je to celkem jedno a nám je to taky celkem jedno, pokud nezavazí, nebrání, neohrožují. Takže to je ta tolerovaná kapacita současná. Kdežto navrhované, legální, navrhované a zdůrazňuju, plně legální řešení, které tady bylo předloženo posledně, tak jak to jsme měli jako přípravnou nějakou zástřelnou studii toho architekta Raka, které rozhodně počítalo i s narovnáním té ulice, tak vytváří kapacitu 102 až 105 parkovacích míst. To znamená, dneska se využívá kapacita 60, z toho jen 36 je legálních, a my tady teďka navrhujeme po tom narovnání se tam evidentně objevuje 102 až 105 legálních parkovacích míst. Takže samozřejmě, že pokud tam bude travesty show na kulturáku, nebo nějaký jiný oblíbený kulturní program, na který se lidé zhrnou z okolí, no tak pochopitelně ne všichni zaparkují před kulturním domem. Stejně tak jako když jedou lidi na rondo na hokej, které nemá třeba žádné parkovací místo, tak je to příšerný samozřejmě v tom okolí, ale nebylo to o nic moc lepší, když měli těch několik set parkovacích míst, ještě nedávno. Jo, protože tam nedaleko jsem bydlel a bydlí tam moje dcera i maminka, tak tu situaci dobře znám. Čili nikdy nevyřešíte ty extrémní momenty, kdy je prostě souběh akcí anebo nějaká velká významná akce v kulturním domě. Ale proto standardní využívání kulturního domu, včetně teda bydlení v té lokalitě, navštěvování v obchodu, si myslím, když zlepšíme to z 60 na 102, takže to je velice dobré. Tím říkám, že
Nemusíme to zlepšovat tak, že vybetonujeme celý to náměstí, celou tu polovinu náměstí horní. Děkuji, Pavko, tak ještě... Já bych chtěl odpovědět panu Hermanovi, protože on se na něco ptal a nikdo mu neodpověděl. Tak když se ta komunikace narovná, tak to samozřejmě možný nebude tam ty příční parkovací stání, protože kdyby to možný bylo, tak by to tady bylo nakreslené. Ono je tam i výšková, jsou tam výškově různý úrovně, takže letním pohledem to možný nebude. Ještě děkuji. Pan Peřina. Říkal pan starosta, prostě nechme z toho opravdu náměstí a nepletme si to s parkovištěm. No. Opravdu by to mělo sloužit jako náměstí, když tady žádné náměstí nemáme a chci nám náměstí možnost tady opravdu jedno krásné náměstí si udělat, tak to nezastavme si to ještě nějakýma parkovacíma místama. Děkuji. Já navrhuji, abychom opravdu přešli k hlasování, protože snad bylo řečeno vše. Využiju jenom svého posledního slova. Bylo by opravdu dobré se rozhodnout pro jednu z těch dvou variant, protože připravovat obě je špatně z pohledu finančního, časového, organizačního. Tak, návrh na usnesení, nemá-li nikdo jiný z ní, zastupitelstvo města schvaluje v rámci rekonstrukce komunikace 2/386 od jižního okraje náměstí Osvobození, pokruhový objezd u Wellness Kuřim, přemístění komunikace 2/386, to je narovnání komunikace směrem k bloku obytných domů s obchody v přízemí se současným vytvořením přilehlých podélních parkovacích míst. Kdo je pro? Kdo je proti? A nezdržel se nikdo, takže všichni přítomní pro, s výjimkou pana Kotka, který je proti, čili tento návrh byl schválen a dostali jsme se do bodu různé, prosím. Tak první byl pan Brabec, pak pan Peřina, pak pan Kornik, pak Helen. Tak jen velmi krátce, od nového roku jsem vrátila z mateřské Petra Vrtíková, takže když se budete obracet na kulturál, tedy v současné době na kontrolu, tak v současné době jsou tam dámy obě, Vrtíková, tak Kučerová, dostali nějakou práci, na kterou spolupracujeme na dalších kulturních aktivitách v městě. A druhá věc, musím se trošku omluvit, asi před 12 dny mi havaroval Outlook a fungovat bude od pozítka, takže pokud jste mi mailovali během posledních 14 dní a já jsem nějak nereagoval, tak se omlouvám. Sice jsem se to snažil přes webhosting nějakým způsobem obsluhovat, ale ono to není ono, protože k těm věcem, co už tam byl, jsem se nedostal, tak si budu, že ten počítač to udělal poprvé za těch 10 let, co tam jsem, tak to budu, že už mu to neudělal. Děkuji, pan Peřina. Já, jak tady říkal pan Vamuška, že byla teda udělena dotace 25 milionů na tu cyklostezku Kuřím-Lipůvka, tak to znamená teda, že se bude stavět v tomto roce? Připravujeme zadání výběrového řízení. Paní Macková. Já spíš mám takovou poznámku, jak tady proběhla ta diskuze ohledně toho nábytku na, u těch hasičů, tak jenom spíš pro pana Bartoše, Jelka už tu výzvu má zveřejněnou a už se může žádat. Jo. Prosím dál, pan Kotek chtěl, ale odešel. Já tady mám dvě pozvánky. Ta první je na čtvrtek, kdy kotelně bude beseda a představení knihy Kuřím za války, beseda s jednou z autorek nebo s oběma autorkami, přičemž paní Laurincová podrobně přiblíží historii zbrojovky, pozdější Tosky, včetně bombardování, takže do kabelovky už se to nestihne, ale vás srdečně zvu, přijďte se podívat, bude to zajímavé. A druhou akci potom je masopust. Prosím? 10. Ve čtvrtek od 18 hodin. A druhou akci je masopust 10. února a zase ve spolupráci s Kudakem, včetně masopustního průvodu. Zvu speciálně pana zastupitele Vlčka, protože je vždycky nejpůvabnější. A v
včetně masopustní zábavy večer. Pochopitelně nabíjačka a kulturní program na náměstí. Pan Kotek? Já bych si chtěl jen tak povzdechnout, protože jsem teda nemohlo mě neuniknout. Teď na tom dnešním jednání taková takový despekt z úst pana místostarosti ohledně odborné způsobilosti té dopravní komise. Myslím si, že podobně mluvil minulý pan Brabec, předtím taky někdo. Nemohlo mě také neuniknout, že tady toto zastupitelstvo schvalovalo spoustu, řekl bych, strategických rozhodnutí ve věci dopravy, ať už to bylo přestavba, rekonstrukce železniční stanice, vyjádření tomu železničnímu uzlu Brno, teďkom autobusová stanice, studie té nadřazené silniční sítě a nakonec i to náměstí. A žádný tady z těchto návrhů, z těch strategicky důležitých rozhodnutí, tedy v té dopravní komisi, nebyl projednán. V té dopravní komisi se projednávají tedy sjezdy ke garážím a tady takovéhle prkotiny, které všude jinde projedná, tedy vybavují úředníci úřadu. Myslím si, že to ani není potřeba, aby to do té komise chodilo. Jo, ono je to pro ty úředníky dobrý, protože když to chcou někomu zamítnout, tak můžou říct, no, my bychom rádi, ale komise to nedoporučila. Tak nevím, z čeho plyne takový despekt k té komisi, protože musím říct, že v té dopravní komisi je 5 dopravních inženýrů, kteří se živí jako dopravní inženýři, takže bych řekl, že jsou to odborníci a takovou koncentraci odborníků najdete snad už jenom v takových organizacích, jako jsou České dráhy nebo ředitelství silnic a dálnic. Takže si myslím, že to je škoda ty komise nevyužívat. Je to samozřejmě na vás. Město nebo rada nemá povinnost tu komisi mít. Vůbec ta komise by tady být nemusela. Jo? Ale když už tady je, tak proč ji nevyužívat? Navíc, jestli máte obavy z toho, že by ta komise vyjádřovala doporučení jiné, než si přijete, tak tedy si dovolím připomenout, že koalice tam má většinu v té komisi, protože ty místa tam jsou obsazovány politickými strany podle zastoupení zastupitelstvu. Že? A nakonec je to, ta komise má pouze doporučující charakter. A já vám můžu říct, že jsem se docela těšil, že tu dopravní problematiku budu s těmi odborníky v té komisi diskutovat a nebylo mi to tedy umožněno. Tak to je takový pozdě. Děkuji panu Kotkovi, než dám slovo panu Homanovi, jenom stručnou reakci, třeba pokud se to týká dnešní záležitosti, o které jsme se bavili před malou chvílí. Komise dopravy je odborný orgán, nebo měla by být odborný orgán, v tomto případě by z odborného pohledu nemohla konstatovat nic jiného, než že obojí řešení je možné. Jedno má takové výhody a takové nevýhody, a druhé má takové nevýhody a takové výhody. Ale to rozhodnutí, jestli silnici přeložit nebo nepřeložit, a některá další rozhodnutí je čistě politické, to po komisi nikdy nebudu chtít, já po ní budu chtít to, jestli je to ten můj názor, jestli je proveditelný, nebo ten náš názor, ta naše představa je-li proveditelná a co to sebou možná přinese, ale jinak je to rozhodování čistě politické. Pan Holman, tak pan Vršek. Já se trošičku cítím velmi dotčen, jo. Já si teda samozřejmě pustím, jestli jsem jako projevil nějaký vyložený jako despekt k dopravní komisi, to bych opravdu nerad, aby tak bylo. Já si myslím, že když já projevu despekt, že to vypadá úplně jinak. Jo. Což asi ještě neměl, ale... Že Karol už to viděl a to vypadá jinak. Ale spíš jde teď o to, jenom opravit některá tvá tvrzení. Takže nejprve, naše vůle, osobně moje vůle je, aby co nejvíc věcí se dostávalo do těch komisí. A už v minulosti jsem u komisí, které pode mě spadají, a podtrhávám 3x, dopravní komise to není.
Čili u komisí, které pode mě spadají, neustále sleduju, jestli jsou v součinnosti například komise stavební, jestli dostává nějaké věci a týká se to životního prostředí, aby se dostali i do komise životního prostředí. Nikdy v minulosti to nikdo tak nesledoval, pan Bartoš vám sám potvrdí, jak mu s tím někdy lezu na nervy. To znamená, že to je jedna věc, kterou jsem chtěl tady vyvrátit. Ten dojem, jako že s komisemi já nepracuju, nebo nepočítám, nebo je podceňuju. Nikdy předtím to tak nebylo. A to ani v době, kdy si tady byl, ty možná to nebylo. To už si nepamatuju. Druhá věc. Složení těch komisí. Když se podíváte na tu komisi dopravy, kdo tam přesně je člen, tak zjistíte, že koalice tam vytvoří menší část. Já nechci tvrdit z 11, ale 5 se mně zdá, že není většina členů. Jo? A když se podíváte na to, jestli jsou to odborníci, které tam my nominovali a zbytek jsme dopřáli ostatním, včetně mimo parlamentních stran, abych tak řekl, čili své zastoupení tam mají i tradiční politické strany, které se ale do zastupitelstva nedostaly, čili sociální demokracie, ODS i TOP 09, ale to samozřejmě je nám teď mláceno asi o hlavu, že tam jakoby naši lidé představují nějakou politiku. Možná, že kdybyste se jich zeptali, tak zjistíte, že v životě s nima nikdo nemluvil o tom, jaký je nebo není nějaký politický záměr v té věci. A jsou to všechno odborníci za koalici. Inženýrka Němečková, její fuk, že jsem ji tam navrhl já, ale je to projektantka dopravní. Druhý, inženýr Vrabec, za ANO je to opět dopravák a specialista. Inženýrka Šoukalová je opět dopravní inženýr za nás, ale taky o tom vlastně moc nepřemýšlel, za koho tam je, protože je to celkem jedno, je tam jako odborník. A čtvrtý, inženýr Pančík, pardon, teď nevím, jestli inženýr, ale Vladimír Pančík, opět zkušený dopravák a řekl bych nejzkušenější člen té komise. Je inženýr, jo? A to jsou čtyři nominanti za naše politické subjekty tvořící koalici. A všichni jsou odborníci, jo? A pak jsou tam nominanti za ty ostatní a z nich je jen jeden odborník. Takže chcete mě tvrdit, že snad my podceňujeme odbornou stránku? Chcete mě tvrdit, že my snad s těmi komisemi nepracujeme? To ani neskoušejte. Děkuji. Prosím, pan Kotek ještě. Pan, omlouvám se, pan Vlček. Já mám za to, že... Miloši, jsi... pardon. Jo, pardon. Hlásil se Honza dřív, tak potom. Jo. Děkuji za slovo. Já jenom teda spíš možná se vrátím k tomu bodu různé a chci taky přidat jednu pozvánku, a to pozvánku na už tradiční vyhlášení sportovce roku za sportovní výbor a organizační skupinu, která připravuje sportovce roku. Sportovec roku proběhne na Kotelně, proběhne 2.3. o 18 hodin. Trošku netradiční je pátek, většinou jsme dělali čtvrtky, ale chtěli bychom to možná trošičku časově protáhnout, spíš to setkání po vyhlášení, aby sportovci si mohli povykládat a předat zkušenosti, takže zvu širokou veřejnost i zastupitele 2.3. na Kotelnu na vyhlášení sportovce roku. Děkuji. Znamenám, že počneme ještě vám provozního řádu, tam 10 večer musí být ticho na tvář. Dobře, Miloši, chceš ještě něco dodat teda k té debatě, co tady byla? Ne, já mám za to jenom, že pan Roman mluvil o něčem jiným, protože já jsem řekl v podstatě tuty, že jsou tam odborníci, který on tedy řekl, že tam nominoval naše jako koalice, což já jako nemá problém. A proč to tam teda nedáváte k projednání ty záležitosti? Miloši, říkám znovu, za dopravní komisi, ta nespadá pode mě, ale popsal ti pan Bartoš, co se, jak to bylo s tím dopravním terminálem. Já jsem se s ním teď o tom takhle na chodbě bavil, říkám, dívejte, raději tam dávejte i polotovary, když to nemáte hotový, protože je vždycky lepší, když se to jakoby postupně rozříkává. Takže to bylo určitě, jako mohlo to být líp, ale tragický omyl se nestal, protože všechno se tam samozřejmě dostane včas. Jo, šlo tady, to jsme si asi půl hodiny, dvou hodinu už říkali, tak to nechci opakovat. Dobře, dál prosím do různého. Pokud nic není, tak já ještě s dovolením nějaké drobnosti. První přišel mi e-mail od velitele požární stanice Hasičského záchranného sboru z Tišnova od
pana Hambálka, který mě děkuje a mám vyřídit poděkování hasičům za včerejší zásah u požáru skladu v Tišnově, takže tak činím před vámi i před veřejností. To je první věc. Druhá věc, ještě bych rád dodal, když tady byla řeč o besedě, že je hotov dotisk knihy Kuřím za války a kniha je opět k dispozici a prodává se v knihovně, respektive tam se bude prodávat od zítřka nebo od čtvrtka a na pokladně městského úřadu. A ještě bych dodal, že na pokladně městského úřadu je k dispozici ještě jedna kniha, kterou o své historii a současnosti vydala společnost Levárna Kuřim a je také velmi zajímavá. Dozvíte se tam věci, které asi normálně člověk příliš neví. Třeba to, že projekt Slévárny, včetně části technologie, která tam ještě před pár lety fungovala, byl součástí Marshallova plánu a byl projektován v Chicagu. Takže z mé strany je to vše. Pokud nikdo nemá další nějaké vstupy do různého, poprosím o přečtení přijatých usnesení. Tak, máte usnesení číslo 1. Návrhu komisí byl zvolen pan Lukáš, pan Boček, materiál číslo 2, pověřovatel Ambroš Macková, materiál číslo 3 přijat beze změn, materiál číslo 4 beze změn, materiál číslo 5 beze změn, materiál číslo 6 neprošel, materiál číslo 7, název ulic Fischerová a Dásnovka, materiál číslo 8 prošel beze změn, materiál číslo 9 se změnou, materiál číslo 10 prošel beze změny, 10.1 beze změny, materiál číslo 11 beze změn, 11.1 beze změn, materiál číslo 12 beze změn, 13 beze změn, 13.1 beze změny, 14 se změnou prošel, materiál číslo 15 prošel beze změny, 16 beze změny, 17 beze změny, materiál číslo 18 prošel také beze změny, materiál 19, 20 a 21 beze změny, 22 beze změny, materiál číslo 23 prošel taktéž beze změny, 24 beze změny, 27 se změnou, u 25 a 26 nebylo usnesení a materiál číslo 28 také prošel beze změny. Děkuji. Má někdo nějakou připomínku k tomu, co tady zaznělo? Já možná bych jenom doplnil, že u materiálu číslo 11 byl předložen protinávrh pana zastupitele Kotka, který neprošel. A to máme doplnění. Tak, je-li to vše... Promiň, no? To možná sedmička názvy ulic Sportovní, Fischerová a Dásnovka. Jo, to Sportovní tam, jo. Dobře, takže děkuji. Je-li to vše... Děkuji vám za účast na dnešním zastupitelstvu. Znovu se potkáme v březnu, přeji příjemný zbytek dnešního večera. Naschledanou.